úrokový buldozer turuje motor. Názvy svých analýz má investiční strateg z České spořitelny Miroslav Plojhar vždycky chytlavé. Mirku, co tím chceš říct? Ahoj, úrokové sazby ve světě jdou poměrně rychle nahoru. Po zasedání Fedu, kde překvapivě Fed Bernanke neřekl vůbec nic nového. To znamená, že ten trh má skutečně tendenci jít nahoru, protože se na to dlouho čekalo. Na desetiletých amerických dluhopisech je velmi významná hladina 2,50, pokud jí přejdou, pravděpodobně ten buldozer se skutečně rozjede a ty sazby půjdou nahoru rychleji. Jak je vůbec možné, že ty dlouhé sazby půjdou nahoru, i když centrální bankéři, ty to sám zmiňuješ, nemluví o tom, že by v dohledné době ty sazby měly zvedat tu základní úrokovou sazbu? Je tu několik věcí. Za prvé centrální bankéři pochopitelně nevědí, co budou dělat. Oni něco si dneska myslí, ale za rok se to může změnit. Každý se může změnit názor. A druhá věc je možnost toho, že jednak dluhopisové fondy budou nuceny prodávat dluhopisy kvůli výběru vkladů. A druhá věc jsou finanční instituce, které možná budou muset prodávat dluhopisy právě protože dluhopisy ztrácí. O tom, jak se zajistit před rozjetým úrokovým buldozerem, se dozvíte na investičním webu. Díky. Díky.